Na konci dubna se v Praze vyprávěl příběh Doreen Warriner, Trevora Chadwicka, Nicholase Wintona, Beatrice Wellington, Billa Barazettiho a dalších neviditelných hrdinů, kteří se na jaře 1939 rozhodli jednat a zachránili tisíce lidí před nacistickým Německem. Díky jejich spolupráci s britskou ambasádou a dalšími institucemi na pomoc uprchlíkům se to podařilo. Příbuzní Doreen Warriner, Trevora Chadwicka i Nicholase Wintona se spolu s některými zachráněnými sešli v Praze, aby vzdali hold svým předkům a zachráncům a odhalili pamětní desku Doreen Warriner ve vstupu do hotelu Alcron, ze kterého řídila své operace. A především si chceme připomenout to, že to, co se stalo před 80 lety, je platné i dnes. Že tehdy to nebyl pouze Nicholase Winton, byla to celá řada lidí, ať už lidi, kteří v Praze organizovali odjezd dětí, tak ale také hostitelské rodiny, které je přijali mezi sebe, poskytli jim nový domov. Takže to byly desítky, stovky lidí, kteří se podíleli na tom, že těch necelých 700 dětí se zachránilo před nacistickým režimem. Well, I feel very proud, obviously, because you know, these were my compatriots who did extraordinary things and are belatedly getting recognition for them. As far as the impact on opinion today is concerned, I think there's always an opportunity to tell a story about humanity, acceptance, and genuine altruism. You know, these people sought no material reward, obviously, but neither, and this is why we tell this story fresh in 2019, neither did they seek any reward in terms of recognition at the time. Ano, byla to záležitost jednotlivců, ale byla to také záležitost systému. Protože ta pomoc, ta by nebyla možná od těch jednotlivců, kdyby ten systém, v daném případě míněno britský imigrační systém, jim v tom nepomohl. Kdyby tady neexistovalo něco jako British Committee for Refugees from Czechoslovakia nebo Czech Refugee Trust Fund, kdyby tady tyto instituce neexistovaly, tak by neexistovaly ani Wintonové. Prostě muselo tady něco být, o co by se oni mohli opřít. It shows that in unprecedented times we mustn't forget our humanity and we mustn't forget each our own responsibility to do what we can, because each of these people are thought of as heroes now, but they just happened to be in the right place at the right time, which is a bad place in a bad time. My aunt, I think, did a fantastic amount for more for political refugees and Jewish refugees and for some children, but she didn't seek recognition at the time, and nor did anybody else. That's one of the odd parts of the story. We look at, say, the refugee crisis today and we say, this is too big. I can't do anything. What can I do? I can give £5. But there's nothing I can do. But the point is that everybody can do something. And my father and Trevor, they didn't know what they could do. They didn't know what they were going to achieve. Only time showed what they achieved. But if you don't do anything, then you've done nothing. And so doing something, however small, I think is the lesson from my father's story, because it may be hugely significant, but every life saved is a life worth saving.